Ahoj všichni, krásný den, já vás vítám u nového videa. Protože je plesová sezóna v plném proudu, tak se dneska společně podíváme na lesklý a třpitivý oční stíny. Podíváme se společně na metalické efekty, mám tady stíny, které jsou pudrový, které jsou krémový, ale i ty, které jsou tekutý. Co se týká třpitivých nebo lesklých očních stínů, tak já bych řekla, že to nanášení je o dost jednodušší než klasický matný stíny. A to hlavně z toho důvodu, že matný stíny mají někdy tendenci dělat fleky, což u těch lesklých a třpitivých stínů není tak častý. Za mě je to teda úplně skvělá varianta, ať už se chystáte na nějaký večírek, na nějakou party nebo právě na ples. Ale pokud zvolíte jemnější odstín, tak je to ideální produkt i na denní líčení. Co se týká nanášení, tak tam je samozřejmě těch možností spousta. Můžete je nanášet štětcem, prstem anebo přímo aplikátorem u toho daného očního stínu. Já teda osobně, co se týká lesklých a třpitivých stínů, tak doporučuji nanášení prstem a nebo přímo tím aplikátorem. Pokud se rozhodnete nanášet ten lesklý nebo třpitivý stín štětcem, tak bych určitě zvolila štětec, který bude navlhčený a normálně ho můžete navlhčit vodou. Případně se k tomu dělají speciální spreje, který navíc třeba prodlouží výdrž toho stínu, anebo můžete použít termální a fixační sprej. Já bych řekla, že na to klasické denní líčení, kdy opravdu chcete jenom jeden stín na celý víčko a chcete to mít rychle hotový, opravdu stačí, když ho nanesete prstem a nebo tím aplikátorem. Ale pokud si s tím chcete vyhrát a chcete, aby to líčení bylo preciznější, nebo případně když nanášíte nějaký tmavší odstíny, tak tam se určitě bude hodit ten štětec. Spousta stínů, který tady dneska mám, jsou tekutý anebo krémový, což je za mě taky úplně skvělá vychytávka nejenom na samotný víčko jako oční stín, ale zároveň je to produkt, který buď můžete použít třeba jako rozjasňovač, protože je tekutej, anebo jako podklad pod oční stíny. No a o tom všem si dneska budeme povídat a já už začnu těma konkrétníma produktama. Začnu stínama, které jsou pudrový, protože to je asi úplný základ a myslím si, že po těch pudrových stínech sáhne každý jako první. Ať už s líčením začínáte, anebo máte doma už nějaký kosmetický arzenál, ale chcete ho třeba rozšířit. Ty pudrový stíny nebo i různé paletky jsou úplný základ a pracuje se s nima velice jednoduše. První pudrovou paletku, kterou tady mám, je od značky Physicians Formula a je to konkrétně paletka Rose All Play. Má krásnou pigmentaci a najdete tam všechny druhy stínů, to znamená třpitivý, lesklý i matný. Za mě je tohle úplně ideální paletka třeba tehdy, když těch produktů nemáte tolik a chcete si právě rozšířit portfolio. A je to taky paletka, se kterou vytvoříte kompletní líčení, ať už se chystáte na den, anebo třeba na ten večírek. Ty stíny mají jemnou texturu a jsou určený i pro citlivý oči. Já jsem tenhle odstín paletky vybrala záměrně, protože je za mě úplně ideální k zeleným očím. A myslím si, že ty jednotlivý stíny opravdu ty zelený oči hezky zvýraznějí. Můžete je využít jak na suchý, tak mokrý líčení, což je právě ten efekt s tím mokrým štětcem, jak jsem říkala na začátku. No a co je u téhle paletky takový netradiční, tak je to, že nejenom, že je to dekorativní kosmetika, ale zároveň o to oční okolí pečuje, protože obsahuje extrakt z damaský růže, který vyhlazuje a redukuje jemný vrásky okolo očí. Takže je to vlastně takový produkt dva v jednom. Od značky Physicians Formula tady mám ještě jednu paletku a musím říct, že ani ta mě nesklamala, protože ta pigmentace je zase úplně úžasná. Je to paletka, která je zase ideální k zeleným očím, protože obsahuje stíny, které jsou do vínova a které jsou do fialova. A je to konkrétně varianta Smoky Plum. Jsou tam 4 oční stíny, jak třpitivý, tak matný, takže za mě úplně ideální zase na takovej ten základ. Mají příjemnou krémovou texturu a jednoduše se nanášejí, ale tím, že to jsou hodně tmavý odstíny, tak občas trošičku opadávají pod oči. No a zase o to oční okolí pečujou. Ty stíny totiž obsahují rostlinné peptidy, kolagen nebo vitamin C a E, takže zase protistárnoucí účinek. U pudrových stínů ještě chvilinku zůstaneme. Teď tady mám, řekla bych, úplně typický drogérkový produkt. Je to monostín od značky Gabriela Salvete. A musím říct, že já u podobně levných monostínů nemám příliš vysoké očekávání. Nicméně ty oční stíny od značky Gabriela Salvete bývají úplně skvělý. A ani tenhle stín mě nesklamal. Za mě je to úplně skvělý zase multifunkční odstín, který můžete použít buď jako rozjasňovač, anebo jako oční stín třeba na středvíčka. Má hebkou pudrovou texturu a i tenhle ten oční stín obsahuje aktivní látky. Je to extrakt z jablečných jadýrek, anebo třeba vitamin E.
takže hydratuje a chrání před volnými radikály. Je to odstín 02, který obsahuje třpytky, ale ty třpytky nejsou nějaký přehnaný, takže pokud ten oční stín třeba nanesete štětcem, tak to bude hodně jemný. No a teď už se společně vrhneme, řekla bych, na tu zábavnější část, protože se společně podíváme na krémový a tekutý stíny. No a já začnu stínem, který mám dneska na očích. Je to konkrétně značka Giorgio Armani Eye Tint v odstínu 11. Je to tekutý oční stín, který má opravdu nádhernou pigmentaci a co je za mě hodně důležitý, tak je i to, že se dá vrstvit. Takže pokud chcete vytvořit opravdu hodně výrazný, intenzivní líčení, tak bych tam ty vrstvy dala třeba 3. Já mám dneska na očích vrstvy 2 a ještě trošičku jsem to zapudrovala stínem z té paletky Physicians Formula, s takovým tím hnědým. A myslím si, že ten efekt vypadá moc hezky. Navíc to bylo hotový během pár minut, takže za mě úplně ideální i takhle přes den. A to i přesto, že je to líčení trošičku výraznější. Díky preciznímu aplikátoru můžete určitě ten oční stín použít třeba jako linku, anebo pokud budete mít jemnější odstín, tak třeba jako rozjasňovač. Ta linka se udělá tím tekutým očním stínem velice jednoduše a to hlavně z toho důvodu, že ten aplikátor má koneček do tvaru špičky, takže můžete být opravdu precizní. Co musím teda u tohohle tekutého očního stínu říct a co si ne každý úplně ze začátku uvědomuje, což je třeba i můj případ, protože mě to vůbec nenapadlo. Tak tím, že je to tekutý oční stín a vždycky zaschne třeba až za pár sekund, tak pokud těch vrstev nanesete víc, třeba 4 nebo 5, tak potom ten oční stín na tom bíčku trošičku cítíte. Další oční stín, který tady mám a který je krémový, tak je od značky Maybelline a je to konkrétně stín Color Tattoo. Já tady mám ten jejich růžový odstín, který je ideální třeba i místo podkladové báze pod oční stíny, anebo je super na celý líčko, ale není zas tak moc výrazný. Já už Color Tattoo znám spoustu let, dokonce jsem ho taky použila, když jsem měla svůj maturitní ples a chtěla jsem opravdu podklad, který bude držet. A tehdy jsem právě narazila na Color Tattoo, no a od té doby je úplně miluju. Co je, řekla bych, trošičku nešikovný, tak je to balení, protože pokud ho nebudete hned po nanášení zavírat nebo třeba to víčko necháte pootevřený, tak vám to Color Tattoo rychle vyschne a nebo stvrdne a potom ho nebudete moc nanášet, takže na to dávejte určitě pozor. Color Tattoo má těch odstínů opravdu hodně, takže věřím, že si vyberete. Já si pamatuju, že jsem měla zlatý, hnědej, růžový, stříbrný a nebo třeba modrý, takže pokud máte rádi i líčení, který je výrazný, tak tam těch barviček najdete opravdu hodně. Mají voděodolný složení, takže se nemusíte bát ani v případě, že byste brečeli a ta výdrž je opravdu dlouhodobá. Pak tady mám stín, který je hodně podobný tomu produktu od značky Giorgio Armani, ale mám tady odstín, který je do růžova a který je, řekla bych, vhodnější na to denní líčení, protože je opravdu jemňoučkej. A je to odstín 02 Pink Nude od značky Helena Rubinstein. Konkrétně jsou to stíny Illumination Eyes, takže jak už sám název napovídá, je to rozjasňující oční stín, který obsahuje třpytky. Ale jsou to třpytky, které nejsou skoro vůbec vidět, takže já bych řekla, že je to spíš takovej saténový efekt. Je to zase úplně jednoduchý nanášení, ten stín obsahuje aplikátor, anebo ho můžete nanášet prsty. Případně je to úplně super, třeba jako taková lehká podkladová báze. A za mě je to produkt, který je ještě o dost lehčí než právě ten stín Giorgio Armani. Má lehkou, hebkou texturu, nezalezá do vrásek a co se týká toho odstínu, tak ten během dne nevybledává. No a poslední stín, který tady mám, tak mám v nádherném zlatém odstínu a ten je od značky Revolution Pro. Je to konkrétně Relove Eyelight Metallic Eyeshadow, takže je to opravdu stín, který nepřehlídnete. Na tom očním víčku vypadá úplně nádherně a co je hodně, hodně specifický, tak je i ten samotný aplikátor, který není takovýho toho typického štětečkovského stylu, ale spíš je to taková placička. Je to odstín Light Up a obsahuje opravdu hodně pigmentů a hodně třpytek. Tenhle stín má opravdu skvělou výdrž, ale přiznám se, že s tou placičkou se mi nepracuje úplně nejjednodušeji, takže ho nanáším spíš prstem. A co je hodně fajn, tak je i to, že se dá použít jako takovej top coat. To znamená, pokud použijete třeba nějaký pudrový stíny, klasicky si uděláte kouřový líčení, tak potom na vrch můžete právě použít tuhle tu zlatavou barvičku, kterou to líčení můžete oživit a můžete ho nanést třeba jenom na střed víčka. To si myslím, že je právě velká výhoda těch různých
různých tekutých krémových stínů, že to líčení můžete vždycky ozvláštnit a po každý můžete vypadat trošičku jinak. A zároveň si myslím, že se toho vůbec nemusíme bát a můžeme tyhle ty výrazný třpitivý nebo třeba i metalický odstíny používat i přes den. Budu moc ráda, když mi dáte vědět, jaký jsou vaše oblíbený třpitivý a metalický oční stíny a já se na vás těším někdy příště. Mějte se hezky, ahoj!